Tenhle ten styl no. teda, ten je teď úplně nový. To si vlastně nikdy nedělal, to je... To je covidová novinka, no. Ten můj souboj s covidem je takhle barevný. A objevilo se tady i takový jako absurdní věci, že jo, otazník a... Takový tvůj útěk jakoby do nový kraje, ty jsi vytvořil prostě nový svět, který je bezpečný. Je to tak, ano, ano, z nového světa. Protože jsem udělal takový modrý figurativní věci, který ve hlavou, takhle po spátku, a už jsem toho nějak měl dost. A jak ta doba začala být těžká, tak tady v tom shledávám takový nějaký pozitivní momenty a asi jsem se potřeboval taky zbavit těch lidí. A možná svým způsobem jsem taky trošku navázal na tvorbu mýho táty, který dělal takový jako abstraktní umění v 60. letech, ale inspirovaný starýma civilizacema a podobně. Tak si vymýšlím takový ostrovy. A to si vymýšlíš, to jsou teda, no, jako, to není nic konkrétní. Tam jsem se z realitou nesrazil, no, ale nejsou tam ty lidi, no, jak jsi říkal, no, takže no, zbavil jsi se, dívala jsi takovou... jsem se trošku lidí. Takže to je takováhle cestovka. Moje cestovka, no, teď jsem docestoval do takovýhleho, tady je strašně utopených, já tomu říkám, záliv utopených. Takže ty obrazy mají takové jako dva póly. Jeden je takový ten prvopohledový, jako že to je nějak udělaná krajina s nějakou iluzí prostoru nějakého, a druhý je takový, jako že se tam dá titěrně neustále hledat jako další a další utonule. Je to trošku Lipno, víš, ten zatopený. Jasně, říkal, že to je zátoka utopeného turisty. No a tadyhle jsou věci, výveška, takový jako monumentální. To jsou ty utopenci, který jsou vlastně ve... To už jsou ty vykládány. Naštěstí plátnům se nikdy nic nestaneš. To je tak 3 roky asi starý, ale z těch velkých věcí vlastně poslední to znamená loňská. No to zní blbě loňský, ale vlastně to je docela čerstvý, že jo, začátek roku. Tak jsem dělal tuto tu holčičku, která se mi trošku v obrazech opakuje už po několikátý. Je to nějaká tetička mojí manželky. Mám takhle maličkou černobílou fotečku a vždycky mě inspiruje k něčemu. A tady se mi poprvé vlastně v obraze objevila ta krajina, jakože iluze nějaký krajiny. A říkal jsem si, já bych se pomalu mohl zbavit těch holčiček a jako věnovat se tomuhle, protože mě to zaujalo. Jako, takže tyhle dva asi ten, který to spouštěl. Ten je takový spouštěcí jako mechanismus těch krajin, no, v kterých jsem se pak asi dostal třeba někam jinam. Tohle je čerstvý. No. To je něco posnídaní. Já v tom vidím nějaký optimismus, že se jako načině zrodí něco jako pozitivního. Jmenuje se to Větrná noc. Mně se líbí, že ty vlastně jdeš v těch barvách, že ty jdeš vlastně v těch barvách fakt jako v optimistických, jo? Že to není žádná depresárna, že neinklinuješ víc k těm temnej, jako no, já době, jsem si a jako temnejch věcí jsem si užil dost, prosím. A tohle to by hezky šlo k tomu, že jo? Já jsou uzběné, ano, jako ten princip toho zrození, nebo ano. Vajíčka, nebo těhotenství, mě baví, jako, že jo, protože ještě je tam jako ta koule a takový jako ten vesmír, ten mikrovesmír takový. Tohle jsme, nevím, myslím, ozvěny. Asi něco jako magnetická rezonance. Bdění a snění, no. A teď co z toho je bdění a co z toho je snění? No, to by byla filozofická. Snění je tohle, když máš zavřený oči, je to hodně jednoduchoučký. No. To já se pak ráda pouštím do takových filozofických debat, kdy vlastně můžeš snít s otevřenýma očima a to někdo jako vidí a nic nevidí, že jo? To už zase můžeme mít takový přesný, to mám taky ráda. Ale je to pěkný. V podstatě princip malíství je, že sníš s otevřenýma očima, že jo? Mm-hmm. S otevřenýma očima jsem to ještě moc nenamaloval. I když vlastně jo, protože se mi zdají tak krásný obrazy, že se mám pak tak hrozný vztek, jako, že to nedokážu. A jako zkoušel jsi to, že jsi se třeba probudil? Ty jsou tak úžasný a mají nějaký čtvrtý rozměry a to jako nejde. No. Taky jsem měl sen, že jsem maloval Leonardovi nikdy namalované obrazy. To taky nebylo špatný. Jsem mi vůbec nechtěl probouzet. Tady
No a třeba náměty, ale když mluvíš o tom snu, tak třeba náměty, jako už jenom kvůli tomu námětu, že stane se ti něco, že se tak jako probudíš a že to potom realizuješ. Ano, stalo se mi tady, jak jsme prohlíželi ten první vůbec. Ano. Tak se tomu dostal. Jo, já ho vidím. Počkej, já ho vidím. Beru. Držím. To šoupni ho tam. Tak no tak ten se mi vysloveně zdál. Ještě teda... No to máš teda snej. No. A ještě se mi zdal název toho obrazu, jo. Takže teď lidi, kteří viděli mou výstavu a neznají mě, tak si mysleli, že jsem nějaká ultralevice, protože se jmenuje Raný kapitalismus. Jenomže v tom snu jsem uviděl ten obraz, ještě měl takhle dolů nohu a uvíjel jsem mu kolem nohy takový duhovej červ, jo. Ten se mi zdal už moc. Ale viděl jsem se tam nevešel. Já už se mi tam nevešel ten červ. A viděl jsem takovýho chlapa, jak vystupuje z výtahu a zaznělo naplno, jako třeba v metru, když je stanice, tak zaznělo v tom snu naplno Raný kapitalismus. A jsem říkal, no tak to musím pojmenovat, jo? No. Myslím ti, co jsi dělal předtím? Jestli ti tohle zdálo? Naštěstí nevím, ale Raný kapitalismus jsem nedělal. No to je klasická pěta, protože mě ty témata náboženský, tady jaký pěta, mě provázejí celým životem, ne snad kvůli tomu, že bych každou neděli byl v kostele, ale moji rodiče, táta byl restaurátor a malíř a maminka výtvarnice a sbírali lidové umění, takže já jsem byl v dětství obklopený krystáčkama, dřevěnejma a bylo celkem logický, že se mi začaly dostávat ve škole, když jsme měli udělat volnou tvorbu, že jo, za hrubýho komunismu, tak vlastně dali roboty a pejské a kočičky, já jsem udělal křižování, tak museli rodiče zastavit do školy, jak si mě to vychovali. Dobře, já tě vychovali. Hezký to máš. A pak tady je téma takový obsedantní, který mě obsedlo tak před třeba lety, a to jsou břichomluvci. Protože... Viděl jsi film Loutka? Viděl. No. Já, tak já jsem vůbec milovník hororu, kromě toho, že mám rád ty křesťanský symboly, tak mám tak rád. Halloween. No a ty břichomluvci mě zaujaly, protože to je hodně o tom, že někdo jako ovládá, že jako nějaký uzurpátor prostě. A mně se to nějak prosáklo i do nějaký povídky, kterou jsem psal. A tam v té povídce se zjistilo vtipně, že ovládá ten malej toho velkýho, jo? Takže když ten... Tak bývá, ale. No právě. Ještě by byl ženská, ale. No tak ještě. Myslela jsem tak. Docela jo, no. Já jsem tak. Tohle je nějaký starší trošku rybář. No a to jsou ty moje modrý období, jo. No. Jsem měl... takový dlouhý období, že jsem v podstatě jinou barvu než modrou, tak jsem potřeboval. Nakoupil výhodně někdy. Neví to mě, no. Takže jsem hodně modřil a teď se toho tak jako zbavil, protože se zase nepřipravím tak starý. A je dobrý. Já tady jsou zase tvoje oblíbený. Zase oni. To jsou zase oni, no přesně. Podívej, ten potěuklej Pinokio. Já jsem jich hodně taky dal jako na papír, kombinovaná technika, no a ty jsou většinou prodaní, protože velké obrazy se prodávají blbě, že? Když jsem dělal jednou monetovou zahradu, která měla 3 metry na šířku, to byl diptych takový, tak paní si musela kvůli tomu přistavit nějakou zeď, jako to znamená, že musela postavit ještě jeden domeček v baráku. Co se mi líbí, jaký to dělá velké obrazy. Ano. A přineseš takovej, ale to je velký. Jinak normálně ex libris. Já si vždycky nadávám, když se stěhou sem do toho českého patra bez výtahu ty obrazy, proč nedělám ex libris. Sám malej ten ateliér, ale už jsem obýval i větší a nemohl jsem tam malovat a zase jsem se pokorně vrátil sem, protože to tady mám rád. Si vem jenom to ticho. A jsme od Vinohradských, že pár metrů. Tak stačí, aby to bylo takhle dovnitř. Ty větrobloky jsou dobře vymyšlené. No. Tohle zase vychází z nějakého obrázku, co měli rodiče
co měli rodiče na, na zdi. Takový ty lidový obrazy na skle, včetně názvu. Dokonáno jest, is Volbracht. Tady jsou nějaký rekvizity, které má. To je co, prosím? No to bych taky rád viděl. Aha. Já to jenom maluju. Já nevím, Pendrek, co to je. Ale to je jako typický třeba, když dělám muziku, tak nejlepší věci v textech, tak nevím vůbec, o čem jsou. Ale tohle to je pak nejkrásnější, co pak vznikají ty dohady, kouzy z toriku. Jasně, ale o tom mají se dohadují ostatní, no, že no. Ale my jsme třeba s Honzou, Honza podepisoval obraz, jsme byli někde venku a to byl obraz, jako kde byli mravenci. Jo, a z druhé strany on to podepisoval. A přistála tam nějaká malá můra. Yeah. A on jak to podepisoval, tak vzal tu fixku a udělal pod tou můrou dole takovou čárku. A říkám, co děláš? A on říkal, to je sedátko. Nemůžu říkat, to je sedátko. Yeah. A ona hodlí to. A říkám, hele, až jednou svou dohadovala. Yeah. Co tím chtěl říct? Jasně. Jako proč tam je tohle? Koho by napadlo, že to je sedátko, sedátko pro můru? Měli tam namalovat, ne? Tadyhle zase další z takových těch osob nosatých. Co mě na houpačce? Takový komáří lidé. No nevím, to jsou takový citlivý bytosti nějaký, co žijou někde v lese. Sosáčky, víš co? Takový sosáčky a to je jako, že jsou citlivý prostě. Mm. Tohle je taková pankačka trošku. Mm. Tady jsem si chtěl vyzkoušet, že taky můžu pracovat s nějakou jinou barvou, nežli s modrou. A tak jsem si říkal, tak budu drzej, tak budu pracovat s růžovou. A ona v té ploše, myslím, docela funguje. Akorát se to nesmí natřít, že musí si to promalovat, aby to mělo nějaký prostor, no. Ale nevím, kde jsem je ty bytosti, ale opět jsme u toho, že o té bytosti mám napsanou povídku, no. Že se to občas tak jako prolne. Mm-hmm. Teď můžeš projít naposled. Počkej, teď bych... Tak už nikdy. Tohle pád. Aha. To je můj syn, před pár lety. Já jsem někde měl nějakou, já jsem měl hodně výstav za poslední dva roky, nebo před poslední dva roky, abych byl reálný. A přijel jsem někam, že to bylo daleko od Prahy, tak my to tam jako navěsíme a vy si pak řeknete, jestli je to stojí. Ty to, otočili. Mě nebo otočili, samozřejmě. To si říká. To se nabízí, že jo? Nabízí, jo. Úplně nádherný. To jak se mění světlo, že jo, nebo minulej týden to bylo zasněžený, zase víš. Akorát vytopit je to trošku těžký, protože to okno samozřejmě klasický, ale neměnil bych.